Pánové, já vás zdravím, tady Panderslab.cz a vítám vás u dalšího dílu z pořadu Panderslab.cz, jak vidíte. A hrajeme, teda mám dneska pro vás první tutoriál, jak udělat parkour. Možná jste na svém serveru, tohle je můj server, to je server mého kamoše Crazy Raptora a já jsem tady hlavní majitel 2 plus Mastera jsem si omylem nedal dvojku. To se stane občas, že na to zapomenete, tak já budu dělat parkour. A teď vám to jdu skromně ukázat. Jo. Někteří mají asi u sebe tady pluginy a chcete mít parkour, takže čím začnete? Já třeba něco postavím s Bored Dead. Dneska třeba. Za chvíli, dámy a pánové, bude reload kvůli tomu Ultimate, protože tady je Crazy Raptor, že chápete. Omenulo mě set. Třeba já dám boot. Pak tam tohle. Tak, lomeno. No jo, dobrý. Lomeno set, boot. Tak, boot. Ježiši, co já dělám zase. Třeba takhle to stačí, já tady už můžu teda to, tady dám takhle to fakt, hold. Berte to jako že parkour, jo, to je jedno. A já to pojmenuji test. Tady dáme finish, já udělám finish. Aby mohl on na to vlastně stoupnout, to hned tak. Když nevíte, jak se to udělat, když dát lobby na to, tak dáte lomeno path, set lobby, enter, jo, a když už mám teda ten, tak tady napíšu parkour, join, test, videa, a už to máte. Teď jenom kliknete a zahrajete si váš parkour, který jste si postavili. A na konci je tohle. Hop. Tak a dostanete vlastně z toho pluginu jeden diamant, což je vlastně zajímavé. A já se s vámi loučím, držte ty kouličky, jedeme z kopce a tak teda dej like, odběr, držte ty kouličky. A dej koment a čus. A já se s tebou loučím. Čusa.